go! Shutting them down. Warte, du packst hier in Ordnung zu so einer Szene. Sehr schön, Phil. Healing. Reloading. Ich hab Bike drin hier rein. Viper, go back. Čo buček nakytám, vole. Kam čo měl, vole. Peda, vole. Kolko mi dal. Tady už někdo nebude, ne? Ale mám píče. Na. Bridge low. Last one low. For you. Team A. Reload. Kam tam ta jara, vole, jsem tam nebude uklikávat. Many enemies B. Máme trepu, kámo. Kámo, behind, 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 low. Kámo, back prostě. Já right click nejdi do p***y. Jsem si myslel, že ho zase nachytám, ale to mi dá si p***y. Já jsem se dostal toho, ale to se na nýho čem bránu. One dead. Vezmu tu zbraň do píči, ty čuráci. Ne! Třeba než špek tam prostě čeká, kamo. Pořád tam je bušek. Víš, jak to chce jako dělat ten krepo? Já mám res. Hero, hero. Reloaded. Three down. 30 seconds left. No, no, ne, hlavně. Go, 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 go. No to nestíhá, píčo. 10 seconds left. One enemy remaining. Píčo, kama. Enemy B. Nice, nice. Já jsem spustil spray jak demon klasicky, že? Aha, pozor! Až takhle, jo? One heaven. Light plant healing you. Come on, dělej si ze mě piču, ti potratí. Jako fakt byl... Wow. One behind, one behind. Your duty is not over. Come on, dělej si...
Kámo, může tady někdo vyhrát duel? My prohrajeme Echo a já dám týpkovi minus 80. Týpkovi, který mu fightil, týpek, který fightil přede mnou dva lidi s vandalem. To si děláš p***ně, ne? Who's next? Say what the fuck? Something. What do you mean, retard? It's like a melon on me, do shit. Faster shifting at you are just running. Come on, lick my balls, Russian dog. Co do je na mě mele, kámo, když ho hodím záda, jako. Yeah, good punk. One enemy remaining. You want to play? Let's play. Spike down A. Teleport's ready. Nice. Both there, both there. Last player standing. Samozřejmě se jiného než hlavu by mě dal, že jo?
last Nox. Careful mid. Who's next? Come on, you dopey shit. Come on, můžeš mě říct, co do já ten jadu? Your duty is not over! I must record this feeling. Reklenidža nás, brat. Enemy spotted B. Proč tak brzo? Enemy spotted B. Stand down. One enemy remaining. For you. Pojď, já nám takhle vyhraju, že jo. Taká se mi můžu snažit kačára, je to stejně hovno, že když jsem to běba nezodpojí. Enemy removed. A já mám ty přesob fully kolu, lak do piče, já se mi prohrám prostě. Přeji zase do týmové nasazení lidi. Come on, Tarzič, vy***** to cigán zasranej, vy***** Samir zpíčenej. Jo, samozřejmě 0-7, že jo, nejlepší rak. Catch this. 30 seconds left. Já mám, protože to slova hraje proti nejvíc Clueless Shuráku, ale mají zmrdit a samozřejmě políbou zase. Když se prohrajou do piče, jak zase nají čurák. No time, go! Last player standing. 10 seconds left. Tak to teď prostě, kámo. Však bys ho vyjebaný web a piča. Spike down, mid. Ach jo. Čafo. Do not resist. Flashbang. Kill. Spike down, me. No, I come in so fast, so I'll be for a sec. Last player standing.
Come on, Adam. Or what? Cancer dog. Spike planted. GG's. Last player standing. You fought well. Should I get out of here and kill? Stanno bottom to B, c'è quello grafo. Spike down B. Minus 100 on your. Spike planted. One close. Right. One enemy remaining. 105 backside. Insane. Monkey. Takže ani budou kupár, ale když prohrám pistolky a teď na mě bude bonus. How old are you? 24, take my balls. Yeah, sure. Samozřejmě. Average phantom rakovina v mozku, user, ty go, go, go! Spike planted. Player standing. You want a piece of this? Enemy B. Tak už je tady prostě, no. One is to B. 30 seconds left. What the fuck, how is he city? One enemy remaining. Come on, můžeš říct, co zastávám poslední 10 kol, kurva. Who's next? Stay on my right. Já se podívám na minimapu, kámo, a jak hodí ten flash, když je prostě. Spike down B. Enemy B. One enemy remaining. Flashbang. Kde byl Buček, vole, co on dělal? Wall race.
A zase prohráli kolo kvůli jednou flashy. One enemy remaining. Sice mají spike, ale pro tebe je shift adultině, že? Ola. You want to play? Let's play. Jsme vyhráli celou hru. Good attempt. Enemy B. I'm not picking it on the Nothing's here. Všichni se odejdou piče od vola Sáška Kingova, že? Můžeš mě říct, proč by se schovával 30 sekund za boxem, ty pičo? Enemy B. 30 seconds left. Come on, ten kill, čo mi ten vymrdaný art. On sa vlezol v perfektní části, piče, do toho sajtu. Co? Nic som ani neviděl! Tak já jsem prohrál tohle kolo. One defense, one defense. One enemy remaining. Stake. Zničit. Safe can watch there. Come on, může, prosím, držet. Co za smolovat, co za smolovat, když mám volu juznutou. Já zabil piče, ty vymrdaný kuráky zasraný. Já jsem piče dostaný z presíle hry. One enemy remaining. Spike down A. Careful here. 30 seconds left. Spike A. What the fuck? Barrier created. No charges left.
Your duty is not over. Bre, mě to smoutnulo, homie. I need heal. Astre, já se... Nemám heal. Can you heal? I don't have heal. Okay, okay. Reloading. Znova nevšimová Rango. Děvko mě jebala, piče. Krašně jsem mu dal něco, co pořádává mě jebala. Starý čurák. Kde je jebala spek? Defenders win.